Hezký den, vítám vás u dalšího dílu ze série debat před volbami do Evropského parlamentu nazvané Evropská unie na rozcestí. Otevíráme téma Společná zemědělská politika Evropské unie. Sledujete regionální televizi CZ? Já se jmenuji Jan Hloch a mými dnešními hosty jsou lídr kandidátky ČSSD Pavel Poc. Dobrý den. Dobrý den. Dále lídr koalice strany soukromníků České republiky a nezávislých, podporovaných Občanskou demokratickou aliancí a 10 společenství profesními, Josef Valihrach. Dobrý den i vám. Dobrý den vám i divákům. A konečně i kandidát strany nezávislosti České republiky, Karel Zvára. Také vám dobrý den. Dobrý den. Já jen doplním, že jsme do každé z debat, včetně té dnešní, zvali napříč politickým spektrem zástupce všech subjektů kandidujících v letošních volbách do Evropského parlamentu, nicméně ti této možnosti nevyužili. Pánové, když se podíváme na kontury současné společné zemědělské politiky Evropské unie, je dobře nastavená, případně jaké změny byste v ní udělali, pane Zváro? No, podle našeho názoru rozhodně dobře nastavená není. Vede k nadprodukci potravin, k produkci plodin, které zároveň nejsou potravinami, tedy například pro výrobu biopaliv. A zároveň způsobuje to, že spotřebitelé v důsledku, včetně těch příspěvků na dotace, hradí za výrobu potravin zbytečně vysokou cenu. A k tomu připadá ještě jeden fakt, a to je, že taková masová produkce potravin vede k likvidaci životního prostředí. Jaký má názor Josef Valihrach? Společná zemědělská politika je tradičně kontroverzním tématem a vnímám určitý posun v poslední edici, minimálně v těch deklaracích. 2020 až 2027 má být hlavně cílem určité zjednodušení, podpora mladých, případně podpora menších podniků, ale nesmí zůstat pouze u politických deklarací. A podle mě jedním z důležitých témat zjednodušení společné zemědělské politiky a také myslím si, že by se měla otevřít diskuze menšího diktování trhu a vlastně ovlivňování těch různých, ať už plodin, či případně opatření. Zároveň je nutné, když uzavřeme někdy nějaké jednotnější postoje, protože vykládání si jednotlivých věcí je někdy problematické i přímo ve členských státech, k čemu se určitě dostaneme a což i v Čechách je bohužel bolístkou. Mm-hmm. Pane Poci, váš názor. Tak společná zemědělská politika je jednoznačně jednou z nejdůležitějších politik. Evropské unie je konec konců zdrojem toho, že Evropská unie je až na bílkové plodiny dneska potravinově soběstačná. To je prostě i důvod, proč vlastně společná zemědělská politika vznikla. A samozřejmě, že z řady historických důvodů je společná zemědělská politika, řekněme, postižená určitou nerovnoměrností v rozdělování dotací. Tomu problému se v hantýrce říká externí konvergence. A to je to, co se teď snažíme aktuálně, že se vyjednává rekonstrukce společné zemědělské politiky, to je to, co se teď snažíme a myslím celkem úspěšně v těch nových návrzích postupně odstraňovat, ale asi se k tomu ještě dostaneme. Pánové, já když jsem sledoval vaše programové teze, tak asi největší rozpor jsem zaznamenal v přístupu k dotacím. Nevedou dotace k deformaci oné klasické tržní rovnice nabídky a poptávky, což by ve finále mohli ze své peněženky zaplatit, nebo respektive zaplatí daňoví poplatníci a posléze i spotřebitelé. A netrpí jimi vlastně spravedlnost, motivace, efektivita. A zase na druhé straně, není to v současném systému de facto poznaná nutnost? Pane Poci. Tohle všechno může být dílčím způsobem pravda. Kladivo můžete použít k zatlučení hřebíku, anebo se s ním můžete ošklivě praštit do prstu, pořád to bude kladivo. V současném světě neexistuje zemědělství, které by prostě fungovalo bez dotační politiky. Když se podíváte na Norsko, tak tam byl právě dotační politika důvodem k nevstupu do Evropské unie, protože by museli snižovat svoje zemědělské dotace. I Spojené státy dotují svoje zemědělství. Takže to je prostě světový princip.
Jestli deformují nebo nedeformují trh, no tak trh jako takový není nic samospasitelného. Myslím si, že dneska, když se podíváme kolem sebe, tak se ukazuje na všech možných momentech od otázky dvojí kvality po klimatickou změnu. Ostatně k tomu se dostaneme. Že trh v zásadě v řadě případů prostě selhává a že regulace trhu je nezbytně nutná. A co se týká dotací samotných a jejich funkce, jistě, že v průběhu přidělování, rozdělování dotací vzniká díky flexibilitě, díky pružnosti, kterou dává evropská zemědělská politika národním státům, jistě, že na národní úrovni vznikají podivnosti. Já se velmi nelibě dívám na to, že v zásadě někdy dotujeme, řekněme, řecké farmáře za to, že nepěstují bavlnu, nebo i v České republice prostě některé věci, ale to jsou už otázky, řekněme, místní aplikace. A proč tomu aplikace. Tak je? Jestli mohu doplnit, že dotujeme, že řečtí farmáři je to velmi jednoduché. Je to ta hlavní příčina, když to úplně abstrahuju od všech ostatních věcí, tak ta hlavní příčina je, že samozřejmě každý národní stát se snaží dostat na svoje území co největší porci zemědělských dotací a v zásadě za každou cenu. A tam vzniká ta distorze. Samozřejmě, že bychom byli rádi z evropské úrovně, kdybychom mohli přímo dohlížet na tyhle ty věci a přímo je řešit, ale to nemůžeme, protože provádění každé evropské politiky, to je zodpovědnost už národních orgánů. A teprve, když se zjistí, že ji nedělají dobře nebo že ji dělají velmi špatně, tak nastupují postupy ze strany Evropské komise. Dobře. Pane Valihrachu, jaký je váš názor na dotace, jejich efektivitu, spravedlnost a tak dále? V rámci zemědělské politiky, pardon. Obecně, že dotace křiví trh, to s tím se rozhodně dá souznít. Je to problematické zvlášť u nás, protože dotace evropské by měly být, když už tak zaměřené pro malé, lokálně znevýhodněné, ty, kteří doopravdy na své půdě působí. A když tady byla zmiňovaná altruismus určitých komerčních subjektů, samozřejmě 100% altruismus asi nikdy nebude, ale například u rodinných sedláků, u rodinných farem, vždycky to musí souznit s tím, že snažíme se tu půdu předat dál našim generacím dalším. A proto jsem hrozně rád, že na naší kandidátce máme podporu Asociace soukromého zemědělství nebo Vinařské asociace, které nominovali zároveň i mě. A jsem za to hrozně vděčný. A tohle to jsou témata, které musíme otevírat, protože pokud dotace se používají u nás hlavně pro průmyslové zemědělství, pro které původně nejsou určeny, tak tady je téma, které bohužel není rozhodně v souznění, ať už se statistikami OSN či EU přímo. U nás se sice říká se tradiční zemědělské podniky velké, nicméně ty jsou tradiční jenom relativně krátkou dobu a měly víc než 25 let nebo delší dobu někdy na srovnání toho, aby využili takzvané komparativní výhody své velikosti. A momentálně se spíš naše potravinová soběstačnost snižuje, ne zvyšuje. A zároveň vidíme obrovské problémy například se zadržováním vody v půdě. Takže tady těch témat je příliš. Ale vy jste zmínil, že dotace by měly být nastaveny tak, že by podporovaly lokální a malé subjekty. Jsou takto nastaveny teda dotace nebo nejsou v tuto chvíli? Teoreticky ano, nicméně je tady velká flexibilita právě na členských státech. Nicméně za sebe říkám, i pokud se zaplať pánbůh nic špatného neděje, teď jsme měli například mrazy a doufám, že to zasáhne co nejméně lidí, ale třeba konkrétně naše vinařství je příkladem toho, že to jde i bez dotací, pokud člověk má štěstí, tak to nesmí se dotace, řekněme, zneužívat. Je to silný nástroj, ale nesmí být jen politickým a lobistickým nástrojem. Pane Zváro, vy zmiňujete, respektive vaše strana, že dotace jsou peklo a to prostě úplné. Tak se ptám, jestli by to opravdu v dnešním systému, tak jak je nastaven, a nejenom v Evropské unii, po celém světě, jestli by to vlastně vůbec bez dotací bylo myslitelné a realizovatelné všechno? Tak ty dotace, to je v zásadě tržní faktor. Je to něco, podle čeho se orientují ti, kteří ty dotace přijímají. Pan Poc zmínil, že nejenom Evropská unie, ale i jiné státy ve světě dotují své zemědělství. Ovšem Evropská unie je obrovským producentem zemědělské produkce a tím má samozřejmě velký vliv na cenotvorbu.
ve světovém rozsahu. Jinými slovy, právě tím, že Evropská unie provádí zemědělské dotace ve velkém rozsahu, tvoří v zásadě čtvrtinu rozpočtu, asi 60 miliard euro ročně, tak tím ovlivňují ceny komodit na trzích a v zásadě nutí tím i ostatní státy provádět nějakou podobnou politiku, aby jejich producenti nebyli znevýhodněni. Ten dotační systém, a proč je toto zlo, ten je špatný hlavně kvůli tomu, že právě tím rozhodnutím o tom, co a jak v jaké míře se bude dotovat, tak podmiňuje, co ti zemědělci nakonec budou pěstovat, jak se budou chovat. V dnešní době, pokud jsem dobře počítal, tak výnosy z různých dotačních programů, nejenom z přímých plateb, ale i z dalších programů, nejenom evropských, ale i národních, činí 50 až 60 % výnosů zemědělských producentů, což je velmi velké číslo. Ta půda má nyní svoji hodnotu především v hodnotě těch přijatých dotací a menší v hodnotě té svojí produkce. Tedy ti producenti jsou mnohem víc motivováni produkovat to, co se v uvozovkách dobře platí, než aby se dobře starali o hodnotu té své půdy, jakou bude být v budoucnu. Jenom prosím ještě stručně, můžete doplnit, jak byste to tedy ten dotační systém řešili v případě, že byste získali politický mandát? No, s našimi 3% hlasovacích práv Evropské unie toho příliš udělat nemůžeme. Jistě víte, že naše strana propaguje vystoupení České republiky z Evropské unie. Rozhodně bychom chtěli zmenšit objem dotací v evropském zemědělském systému, což je mimochodem v souladu s tím, jak se má společná zemědělská politika Evropské unie vyvíjet v příštích letech. Dobře. A pane Valihrachu, vy jste se hlásil o slovo, že chcete něco... Pouze krátká reakce. Samozřejmě souhlasím s tím, že například zaměření na biopaliva první generace je poměrně nešťastná záležitost. Jenom musím se ohradit ze své pozice proti generalizaci. Ne každý je motivován pouze těmi dotačními politikami samozřejmě. A maximalizací krátkodobého zisku. Já věřím, že v tomhle tom si rozumíme, jistě. Ale musím trvat na tom, aby to zaznělo. Já jenom opravdu drobnou faktickou opravu, ono je to dokonce víc než 25%, ono je to 38%, jo, je to nějakých 360 miliard eur, ale to je detail, který v téhleté debatě takže asi to ještě horší. Není příliš podstatný a snad jenom, já se omlouvám, to je deformace, ano. Fakticky na produkci biolihu se spíš v České republice používá cukrovka. Tam máme nějakých 149% soběstačnosti a to, co nepotřebujeme. Otočilo se to obilí zase tak moc ne, ale omlouvám se, to je deformace. Ne, je to odborná vsuvka samozřejmě a diváci ji ocení. A v Polsku je to ještě jinak. Že? A v Polsku je to zase. Tak tam mají zase nížinu. Tak a pánové, teď pojďme do České republiky. Jak se díváte na ztrátu soběstačnosti a obrovskou chemizaci zemědělství kvůli výnosům vlastně z menšího objemu zemědělské půdy, kterou nám Evropská unie nepřímo vlastně nařídila zazelenit, pane Poci? Ta debata o soběstačnosti je poměrně obtížná, protože je potřeba se vždycky dívat na tvrdá fakta. Když se podíváme na to, co se týká třeba obilovin, tam jsme byli soběstační a dneska máme nadbytek nějakých skoro 50%. Když se podíváme na brambory, nebyli jsme soběstační, nejsme soběstační, byť se to malinko zhoršilo o nějakých 10%. Řepka, tam v podstatě je stejný výsledek, jaký byl před vstupem do Evropské unie, tam se zvýšila ta produkce o nějaká 3-4%. U cukrovky tam to šlo hodně nahoru, tam jsme byli soběstační, dneska máme produkci nějakých 45-50% nad. A snad jediné dvě komodity, kde opravdu došlo ke snížení soběstačnosti, je vepřové a drůbeží maso. A tam bychom museli jít do poměrně hluboké debaty o tom, co jsou příčiny, jestli je tou příčinou, řekněme, nakládání s krmnou jednotkou, výnosy na krmnou jednotku atd. A druhá otázka, která je také velmi složitá, je, jestli se máme bavit o soběstačnosti v rámci jedné země, nebo jestli se máme bavit o soběstačnosti v rámci Evropské unie, kde soběstačnost existuje. A pokud bychom řekli, že každá země má být soběstačná, tak teď jak daleko s tím půjdeme, má být soběstačná?
soběstačný každý region. Jsou ty administrativní hranice jednoho členského státu tou správnou hranicí pro soběstačnost. Je to otázka velmi, velmi složitá, velmi komplikovaná a spíš si myslím, že bychom se měli bavit o potravinové bezpečnosti, to znamená o schopnosti tu populaci nakrmit a v případě, že nemáme dost svého, tak prostě ty potraviny dovést. A odkud? Že? A ta je jaká, ta potravinová bezpečnost? Já si myslím, že potravinová bezpečnost České republiky je na výborné úrovni, snad kromě těch dvou, tří věcí. Jedna je vepřové, drůbeží a zelenina. Ale v zelenině jsme na tom byli špatně v zásadě vždycky. I před vstupem do Evropské unie jsme produkovali tuším asi 50% toho, co potřebujeme. Ale vím, že ministerstvo zemědělství uvažuje o politikách, které by to změnily. A co se týká vepřového, drůbežího, to je v zásadě to též. Ale je potřeba poznamenat jednu věc. Toto není důsledek toho, že konzumujeme jako země po vstupu do Evropské unie společnou zemědělskou politiku. To je důsledek toho, jak jsme ji uvnitř České republiky nastavili. Uchopili. Ano. Pane Valihrachu, jaký je váš názor na soběstačnost českého zemědělství, potažmo chemizaci naší půdy? Přesně tak. Otázka zněla i na tu chemizaci a v té soběstačnosti je to opravdu debata na víc, než máme prostor na celou naši debatu dohromady. Co se týče například té živočišné, tak tam je to v některých pohledech skoro i kritické, protože to souvisí s tou chemizací, protože například i my jsme se snažili diverzifikovat a rostlinou rozšířit o živočišnou, protože například hnojení klasické je mnohem šetrnější a zároveň odzkoušené. A co se týče chemizace, tak opět se prostě ukazuje to, že u nás ty průmyslové celky maximalizují krátkodobý zisk, což je strategie, která je bohužel neudržitelná, má pěkné výsledky, nicméně je to zároveň dané tím, že, a to je právě i velké téma dotací, že momentálně tlak na cenu potravin je velmi vysoký, nejenom potravin samozřejmě, a pokud by tady došlo ke změnám, tak by samozřejmě narostly ceny. Zároveň ale naštěstí vnímám určitý posun v populaci. Lidé se dneska zajímají mnohem víc o adresné potraviny, lokální. A to je právě, myslím si, ta cesta, která bude pomáhat v budoucnosti i té soběstačnosti. Určitý ten zdravý patriotismus, zvlášť dneska v době tématu dvojkvality potravin, nejen potravin samozřejmě, si myslím, je věc, která je potřeba čím dál více akcentovat a myslím si, že to zároveň i souzní s názorem veřejnosti. Pane Zváro, váš názor na tuto problematiku? Tak jistě v ohledu soběstačnosti při zemědělské produkci nemůžeme čekat, že bychom tady ve velkém pěstovali buráky nebo banány. Za pár let možná, pokud něco neuděláme s tím malým vodním cyklem. Jde spíš o to, abychom v případě, že nastanou okolnosti, kdy bude potřeba ty lidi, kteří zde žijí, nakrmit ze zdrojů na území České republiky, tedy kdybychom byli ve válce, ať už s Ruskem na východě nebo s Německem na západě, všechno je možné, obojí bylo v minulém století, tak abychom prostě toho byli schopni a nevymírali tady hladem. Takže myslím si, že tahle ta bezpečnost potravinová, to je věc, kterou máme zatím dobře zajištěnou. Pokud ovšem budeme dbát na ten malý vodní cyklus a nebudeme podporovat právě prostřednictvím těch dotací a biopaliv ty velké lány olejnin a obilovin s intenzivním využíváním glyfosfátu a podobně. To je jedna věc. No a samozřejmě využití chemizace. Polní hnojiště jsou skvělá věc. Na druhou stranu je tady nitrátová směrnice Evropské unie, ochrana vodních toků, takže tam jaksi jsou technické problémy při používání toho přírodního hnojiva, řekněme. No a potom ta snadnost výroby při používání těch chemických hlavně antifoliantů. Pánové, na závěr dnešní debaty bych se rád podíval na priority té nedávno schválené společné zemědělské politiky na léta 2020 až 2027. Už ostatně tady o ní byla krátce řeč.
Znamená to podporu příjmu pro zemědělce na používání postupů šetrných k životnímu prostředí a klimatu. Očekává se, že 40% celkového rozpočtu přispěje k opatření v oblasti klimatu. Dále soustředění na mladé zemědělce, které je třeba udržet v sektoru a pomoct jim s rozvojem jejich podnikání a také důraz na podporu inovací a modernizaci v evropském zemědělství. Já vás poprosím o stručné odpovědi na závěr. Blízká se podle vás díky těmto opatřením v evropském potažmo českém zemědělství na lepší časy, pane Zváro? Neblízká, sice ten objem se má jaksi zmenšit, ten objem těch dotací, ale ve chvíli, kdy centrálně nastavíte, co a jak se má dělat, tak ta Evropská unie, to je prostě obrovský, těžký, rozjetý vlak. Jakmile něco nastaví, podpoří a je to špatně, tak se to prostě dlouho vleče. Vidíme to na podpoře solárních elektráren, vidíme to na těch biopalivech první generace. Ať pro boha ten bolševik centrální tohleto přestane dělat. Mimochodem pan Poc kdysi natočil film, že jo, kauza bolševník. My bychom mohli udělat kauzu bolševik. To byla osobní poznámka, tak pane Poci, chcete reagovat? To byla velmi příjemná, protože se týkala boje s nepůvodními invazními druhy, takže to nebylo nic invektivního. Zpět k mé otázce, pane Valihrachu, váš názor. Určitě je problém s tím, že zároveň budeme muset reflektovat situaci. Určitě bude problém s financováním, protože pokud teda opravdu nastane odchod Velké Británie, tak tam budou určité výpadky. A naprosto kriticky vnímám to, že musí opravdu se dodržet to, co je například zavedeno s tím cílem snížení a zprůhlednění, zjednodušení byrokracie kolem ní, protože mám několik přátel ve svém okolí, kteří byli velmi projevilští i po vstupu, ale například, když momentálně se snaží praktikovat greening nebo něco podobného a i když se zmenšilo asi z 200 různých papírů na prý 40-50, tak je to tak pomalé, že momentálně se z nich stávají třeba spíše euroskeptici. To znamená, tady se musí opravdu odvést kus dobré práce a zároveň jako největší krizi vnímám to, že mi 10 let nemáme za Českou republiku nikoho ve výboru Agri pro zemědělství a rozvoj venkova, což v rámci toho, jak je to obrovské téma, považuji téměř za jednak velmi, velmi nestrategické a druhá je to téměř ostuda. Takže tady, i když člověk bude dělat co nejvíc, tak role Evropského parlamentu ve společné zemědělské politice se zvyšuje. A tohletou cestou musíme jít taky a vyhledávat partnery pro další jednání. Děkuji, pane Poci. Já začnu jenom replikou. Tady my samozřejmě v tuhle chvíli nemáme člena ve výboru Agri, ale já jsem do výboru Agri podával prostřednictvím přátel z jiných zemí přes 100 pozměňovacích návrhů. Ve výboru Envi životní prostředí asi 40 a ty směřovaly právě k tomu, o čem jste hovořil. To znamená snížení závislosti na chemii, omezení pesticidů, podpora integrovaného managementu škůdců, méně škodlivá hnoje a všechny tyhle ty důležité věci. Myslím si, že zemědělská politika, společná zemědělská politika jde v tomhle směru opravdu správným směrem. Budeme se muset postarat o to, protože ona začne se projednávat v zásadě znovu po volbách. Budeme se muset postarat o to, aby to snížení plánované nebylo tak vysoké. To si myslím, že je jednoznačně špatně, protože by nás poškodilo specificky české zemědělství, by poškodilo prostě snížení financí do společné zemědělské politiky. A co se týká té byrokracie, jistě, že my se snažíme už dlouhodobě a myslím si, že všechny ty návrhy, které jsme podávali i které jsem já podával, k tomu směřují k té pružnosti pro členské státy. Ale to, aby na úrovni členského státu nebyla zbytečná byrokracie, to bohužel už bude muset vybojovat zemědělská, řekněme, komunita právě v České republice, nikoliv na evropské úrovni. Taková byla dnešní debata na téma společné zemědělské politiky Evropské unie. Za účast v ní děkuji Pavlu Pocovi. Děkuji. Josefu Valihrachovi. Děkuji za pozvání. A rovněž Karlu Zvárovi. Děkuji vám i divákům. No a s vámi se těším u dalšího dílu. Opět na viděnou.